Dámy a pánové, já děkuji za pozvání na vaši konferenci. Jmenuji se Jana Hocká, pracuji na klinice dětí a dorostu tady na Královských Vinohradech a připravila jsem si krátké kazuistické sdělení o dívce s hypertyreózou. Jejíž rozuzlení potom bylo relativně překvapivé. Tak, jedná se o dívku Josefínu, které bylo 17 let, když byla přijata na naši kliniku pro laboratorně potvrzenou hypertyreózu. O Josefíně víme, že měla relativně nezávažnou perinatální anamnézu. Ve 2 letech byla hospitalizovaná pro herpetickou encefalitídu, ve 3 letech podstoupila adenotomii a od 9 let byla po nějakou kratší dobu sledovaná v endokrinologické ambulanci naší kliniky pro předčasnou pubertu s tím, že asi okolo 8. narozenin se objevil růst prsou a při našem vyšetření měla teda urychlený kostní věk, LHRH test byl bez vzestupu, nicméně na magnetické rezonanci mozku se prokázal cystický makroadenom hypofýzy s podílem solidní složky. Ona byla v 9,5 letech indikována k endonazální resekci, která proběhla potom v ústřední vojenské nemocnici. Pooperačně krátce měla diabetes insipidus, který se vyřešil terapii a dále byla bez komplikací. Z našeho endokrinologického sledování potom nějak vypadla, nicméně na kontrolní magnetické rezonance v mozku chodila a byla v pořádku. My jsme ji potom viděli v těch 17 letech. Věděli jsme o ní, že ve 12 letech spontánně začal menstruovat, má pravidelný cyklus, nemá žádnou alergii, neudává užívání žádných léků, navštěvuje 3. roční gymnázia, její rodinná anamnéza je nevýznamná. V 17 letech, co ji přivedlo do naší všeobecné ambulance, byla bolest v epigastriu, měla nemožnost se hluboce nadechnout, měla nauzeu, pila po malých dávkách, jiné obtíže negovala. Ve fyzikálním nálezu bylo pouze palpačně citlivé břicho v epigastriu a jinak byl somatický nález normální. Sonografické vyšetření břicha neprokázalo žádnou patologii, rentgen hrudníku byl v pořádku, na EKG pouze sinusová tachykardie a chirurgické vyšetření neprokázalo rozvinutou náhlou příhodu břišní. Její laboratoř vypadala takto, krevní obraz bez nápadností, mírně elevované CRP na 11, jinak biochemické markery v normě, acidobezická rovnováha bez posunu, v moči žádný nález, ale překvapivý nález bylo TSH suprimované, FT437, čili hypertyreóza. Uzavřeli jsme to teda jako akutní gastritidu s tím, že ta hypertyreóza byl vedlejší nález a na cílený dotaz dívka udávala, že asi měsíc až dva pozorovala palpitace před spaním. Z těch ostatních příznaků typických pro hypertyreózu měla teda jenom to tachykardii a palpitace. Po 3 dnech jsme si ji pozvali na odběry a tam se verifikoval ten nález, to je zásuprimované FT446, FT315. Zahájili jsme léčbu menší dávkou tyreostatika, tiamazol 10 mg denně a pak nám dorazily protilátky, které byly překvapivé, protilátky proti TSH receptoru byly nízké a mírně zvýšené proti tyreoglobulínu. Na té dávce jsme ji poslali domů, po dalších 6 dnech přišla na kontrolu, kde to FT4 ještě vzestoupilo, stejně tak FT3. Znovu jsme kontrolovali ty protilátky proti TSH receptoru, které byly stále nízké a protože nereagovala dobře na tu léčbu, tak jsme ji přijali k hospitalizaci. Tady kromě té mírné tachykardie se nově objevil ještě třes rukou, jinak somatický nález byl normální. Navýšili jsme terapii tiamazolem na 25 mg denně. Oční vyšetření neprokázalo známky endokrinní orbitopatie, měla stále na EKG sinusovou tachykardii, jinak nic. A sonografie prokázala nezvětšenou štítnou žlázu bez ložiskových změn. Laboratoř vypadala stále stejně, to FT4 bylo 41 a protilátky znovu zopakovali, stále byly pouze mírně pozitivní proti tyreoglobulínu. Tím, že bychom předpokládali jako nejpravděpodobnější příčinu gris bazedovou chorobu, ale na to nám nesvědčila ani laboratoř, ani sonografický nález, takže
na tu to nevypadalo. Další možností byla hyperfunkční fáze autoimunitní tyroiditidy, tam bychom taky asi očekávali větší nález na sonografii i ty protilátky, takže taky se to nazdálo pravděpodobně, takže tu diferenciální diagnostiku jsme museli rozšiřovat. Zvažovali jsme nějaký toxický adenom, ať už v lokalitě té štítné žlázy, když na tom sonu to nevypadalo, eventuálně ektopicky. Subakutní tyroiditida, ta nevypadala pravděpodobně, na to nesvědčila klinika, neměla bolesti, teploty. Adenom hypofýzy produkující TSH, tam by nebyla ta suprese. TSH, McCune-Albrightův syndrom, taky klinika úplně proto nesvědčila. Samozřejmě jsme museli zvážit nadměrný přísun buď to tyroidálních hormonů, ale v rodině nikdo tyropatii neměl, takže ona přístup k tomu neměla, nadměrný přísun jodu a eventuálně aktivační mutace TSH receptoru, to už bylo úplně stranou. Takže co jsme mohli udělat? Naplánovali jsme teda technécivou scintigrafii štítné žlázy plus celotělovou, aby jsme případně zjistili nějaké spíš ektopické ložisko k vyloučení adenomu hypofýzy, tak měli jsme v plánu nabrat další hypofyzární funkce. Na McCune-Albrightův syndrom bychom mohli fyzikální vyšetření zopakovat nebo se zaměřením na skvrny, kafe, ole, případně neformity a na ten zvýšený přísun buď tyroidálních hormonů nebo jodu bychom znovu doplnili anamnézu a poslali jod urii a s dotazem na nějaké léky, vitamíny, mořské řasy, alternativní medicínu. No a pokud by ani jedna z těch cest nebyla, tak bylo ve hře ještě molekulárně genetické vyšetření. Z těch všech možností nakonec se ukázalo to doplnění anamnézy jako nejúčinnější. Dívka na už asi pátý dotaz, jestli opravdu neužívala něco, tak vlastně informovala, že užívala kapsle, které indikoval urolog. A ty kapsle obsahovaly jodid draselný v dávce 100 mg a měla je užívat jednou denně. A zpětně teda přiznala, že užívala 2 měsíce v dávce jednou denně, poté měla měsíční pauzu a teď 2 měsíce užívala 2x až 3x týdně v té dávce, vlastně téměř 1000násobné oproti doporučené denní dávce. My jsme vyžádali zprávu z urologie a pan doktor nám poslal teda informaci, že dívka je léčena pro chronické gynekologicko-urologické obtíže s mykotickou etiologií a že jí do medikace, kromě roburující terapie probiotik, ještě přidává jodid draselný v dávce 0,1 v rámci popudové terapie. My jsme si to potom ještě verifikovali tím, že jsme poslali teda jod urii, která byla výrazně zvýšená. Vidíme hodnoty 16, 14, 414, všechno zvýšené. Tím pádem jsme scintigrafické vyšetření odložili a uzavřeli jsme to jako tyrotoxikózis factitia s tím, že samozřejmě v širší DFDG ještě zůstávala nějaká neautoimunitní hypertyroza, asi spíš nějakého ektopického zdroje. A propustili jsme ji teda s hodnotami 37 FT4, dívka neměla tachykardie, byla kardiopulmonálně stabilní a dimitovali jsme ji na té tyrostatické terapii. A v dalším sledování teda skutečně poklesla FT4, následovaný vzestupem TSH, vysazovala se postupně tyrostatika, normalizovala se jodurie, v dalším průběhu byla štítná žláza eufunkční a po 7 měsících jsme kontrolovali ty protilátky a byly negativní i už i včetně těch protitiroglobulínů. Na další kontroly se potom nedostavila. Tady jenom ještě ukázka, teda jak klesaly ty hodnoty FT4 a FT3 v čase. Stejně tak protišel pohyb TSH, které se potom normalizovalo a tím její příběh skončil. Co nás překvapilo, obecně ten nadměrný přívod jodu jako příčina hypertyreózy je obecně raritní, ale to, že to předepíše urolog a ta dávka je vlastně téměř tisícinásobná jejímu dennímu doporučenému příjmu, bylo velké překvapení. I to, že to vydá farmaceut, jo, že vydá teda kapsle, které obsahují 1000 mg s tím, že se to má užívat denně. A zároveň to ukázalo na význam pečlivé anamnézy jako v každém případě a diferenciálně diagnostické rozvahy, která nás vlastně navedla. Takže to je asi ze mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a jestli má někdo nějaký dotaz.
jenom použijeme poklona. Poklona tomu vašemu úsilí, s jakému jste řešili tuhle tu kasuistiku. Ten nevěřitelný, kolik kazatelů jste řešili. Ale možná mi není dost jasná, ta vysoká jeurie, kde jste dala A v tom posledním měla to měsíc, pak byla měsíc pauza a v tom, než přišla, tak ještě vlastně 2 měsíce užívala 2x až 3x týdně těch 100 miligramů. Miligramů. To byly miligramy. No, to právě byla... My nevíme, jestli to byla chyba pana doktora urologa, jestli chtěl napsat 100 mikrogramů a napsal 0,1. No, tam ty naše hovory s ním už potom jako neproběhly, my jsme si vyžádali tu zprávu, ale že bychom nějak to dal rozklíčovat. Já jsem se teda chtěla taky zeptat, jestli jste dali tomu urologovi zpětnou vazbu? Zpětnou vazbu jsme dali. No, já jsem nebyla přímo u toho telefonátu, ale no, jsme mu to sdělili, že je to... Vyjádřila to, jak to jestli byla chyba, nebo... Nevyjádřila, no. Já teda se jako teď tam vloženě laicky, to jako urolog takhle jako je to prostě, bych řekla, napsal legitimní, že předepíše bez konzultace s endokrinologem. Já bych skoro řekla, že to byla chyba, jo? Že chtěl napsat 100 mikrogramů, ale a on tam doporučoval probiotika, takovou jako vlastně, a je to chronická trigonitida, jsou takový obtíže, které jsou jako těžko definovatelný, takže pak přesně probiotika nějaká, to nazýval jako roburující terapie, nějaká podpůrna, ale já bych si typila, že se teda spletl o řád. No. Klasicky myslel ten jodid, že teda vyrábí. Ale nechal to, ale nechal to v lékárně, jako byl to magistraliter. Já bych přece jenom k tomu ještě něco řekl. Ta dávka 100 miligramů, to, co ta pacientka vlastně dostávala, v současné době se hovoří o tom, že se zvýšil zájem o jodidové tablety. Ta dávka, která tam je na zablokování štítné žlázy, je 65 miligramů. A vlastně se mají užívat 2 denně v případě, že se vyhlásí tedy ten poplach nebo je nebezpečí, že se uvolňuje ten radioaktivní jod. Takže pro porovnání tahle ta dávka. Takže opravdu je s podivem, že vlastně neměla větší, takovouhle šílenou dávku užívala takhle dlouhou dobu. Takže znova chci zdůraznit, že v jodidových tabletách, které slouží k ochraně před radiací, je 65 miligramů, ale v jodidu, který dostávají těhotné ženy, je 100 mikrogramů, tedy 1000x méně. Zase jodid nemůže sloužit k prevenci radiačního nebezpečí, protože ti lidé by museli sníst opravdu asi 1300 tablet jaksi denně, což není reálné. A ty dotazy už k nám chodí, teda jako ze strany rodičů, no, jestli jim to můžeme předepsat. Takže jenom chci poznamenat k té hysterii a k té situaci, že jodid se nehodí a musí to být speciální jodidové tablety. Jinak chci poznamenat, a to asi jste zaznamenali všichni, že jodid měl výpadek v období březen 2019 až květen 2020. A vlastně v současné době je ta situace plně normalizovaná a je na trhu plně k dispozici. Takže opravdu v současné době se ty prodeje také již normalizovaly a prodává se řádově asi 3000 balení každý měsíc.
takže ta prevence u těhotných může i nadále fungovat bez nějakých komplikací. Děkuji. Já bych jenom kratičkou poznámku, že maximální tolerovaná koncentrace jodu je 600 mikrogramů na den. Je to podle Evropské unie, jo? Děkuji. Paní doktorko, velice zajímavý příspěvek. Děkujeme. Já děkuji za pozvání. Naschledanou.